Návštěvníci místní výstavy vín ve Tvrdonicích ochutnávali vystavované vzorky vín, především roční 2014 pod oblastí Slovácké, Mikulovské, Velkopavlovické, Brněnské či sousedního Slovenska. Přičemž nejvyšší počet zastoupených vzorků vín měla pořadatelská obec Tvrdonice, dále pak Kostice, Týnec a Lanžot. Tato akce je pořádána každoročně jako první výstava vín v regionu Podluží. Máme zde možnost momentálně ochutnat 524 vzorků vín, což je docela velké číslo k tomuto ročníku. Organizátorem této akce je Český zahrádkářský svaz, základní organizace zde ve Tvrdonicích. Až 500 návštěvníků, to je počet, který očekávali pořadatelé výstavy. Ti všichni si mohli pochutnat na pestré nabídce hodnocených vín, mezi kterými nechyběly odrůdy jako například Miller Thurgau, dnes nejrozšířenější odrůda u nás, Veltlínské zelené nebo Rulandské modré, což je odrůda původem z Francie. Zastoupeny byly také méně časté odrůdy vín. Co se týče odrůd, tak určitě zde najdeme takové perličky, jako je Noria, což je bílý riňákový klon. Z červených vín určitě si zde pochutnáte na Cabernetu Cortisu. Letos poprvé byly uděleny medaile třem nejlépe hodnoceným vínům v každé odrůdě a pořadatelé pevně doufají, že se toto hodnocení ujme i v dalších ročnících výstavy. Dále pak byla vína oceněna v následujících kategoriích. Za nejlépe hodnocené víno Rosé plus Claret získal cenu Milan Maška z Tvrdonic. Máme malé rodinné vinařství, neříkal bych to vinařství, spíš je to náš koníček. Jakože. A v jaké kategorii jste vyhrál dneska? Dneska jsme vyhráli na Claret, nebo bylo to zatříděné mezi Rosé vína a Claret pochází z odrůdy z Vavřince. A co říkáte na ročník 2015, byl dobrý pro vína? Já si myslím, že ano, samozřejmě ročník byl výborný. 2015 ta cukernatost dopřálo to tady na té Jižní Moravě těm hroznům, takže všichni vinaři si myslím, že udělali krásné, dobré vína. Jaké vína vy sám preferujete? Je to různé, z začátku samozřejmě ta rozmanitost těch bílých vín je hezká, ale už musím říct, že i to rosečko, červené vína, všechny vína jsou dobré, takže není to o tom jenom o bílých, je to i o rose, i o červených. V kategorii nejlépe hodnocené víno červené vyhrál Radek Sotulář z Kostic. Cena starosty obce Tvrdonice za nejlépe hodnocené víno z Tvrdonic putovala Jiřímu Hasilovi. A cenu senátora Hajdy za nejlépe hodnocenou kolekci vín vyhrál František Král z Týnce. Cenu za nejlépe hodnocené víno bílé si odnesl Miloš Rozbořil z Kostic. Víno vyrábíme s mojím tatínkem Milošem Rozbořilem, takže máme stejné jména, tudíž tak nějak se střídáme, buď dávám já víno, nebo dává tatínek. Vyrábíme víno z odrůdy Veltlínské zelené, Hibernál, Riesling Vlašský, Chardonnay, růžové Zweigeltrebe, červené Dolfender, Zweigeltrebe a Nitru. A jaký byl ročník 2015 pro vinaře? Z hlediska tohoto roku to bylo velice dobré. Cukry při sběru byly velice slušné, takže dobrý ročník. A jaké víno vy sám preferujete? Dobré. Hostům na ledu zpříjemňovala cymbálová muzika Vojara, jejíž repertoár tvoří jak tradiční lidové písně z Moravy, Slovenska, Maďarska, Rumunska a dalších zemí, tak i světové populární melodie od folkloru až po pop a rock. Jste sem přijeli? Lužic. A to už jste tady ochutnali, jaké vína vám chutnali nejvíce? No, my jsme, toto bereme jako od začátku, no. Nejlepší byla 104. Jo. Riesling Vlašský. Kubík. Ten je taky z Tvrdonic, to máte štěstí, no. A navštěvujete rád tady taková vinné akce? Jo, jasné, my taky děláme víno. No, takže jako dáváme to hlavně do Lužic, tam ještě dáme do Mikulčic, no. A hlavně nechceme, aby tady ty akce zakázali teďka, jak to tady někdo vás vymyslel, že jo, v tom novém zákoně tam. To budeme podporovat, petice podepisovat. Jaké vína preferujete?
Bílé. A konkrétně? Bílé, suché. A teďka jsou moderní teda ty sladké, no ale my nejdeme s dobou, takže máme rádi ty suché. Jaké víno vám tu nejvíc chutnalo? Co už tady ochutnal? Nejlepší, co bylo, tak mě byl od starosty. To mělo zlatou, myslím, to dostalo. A pak je to ty vína všechny, co jsou víc hodnocené nad 80, tak to je bez chyby, bezkonkurenční. No já osobně mám rád trošku sladší, ale ne moc, protože některé už je potom chardonnay, ale pak už to nemusí to být pozdní sběr nebo něco, protože ty už jsou zas víc přislazené. Co vám tady nejvíc chutnalo za vína? Tak nejvíc mě tady chutnalo od Jirky Hasila, to je tvrdončák teda jako vzorky a bylo to jako celkem v pohodě, jako super jako. A jaké vína vy sám preferujete, jaké máte nejradši? Tak já teda osobně preferuju z bílých, dalo by se říct, že Hibernal, z červených Rulandské modré a z Rosé, když to vezmu, tak Zweigeltreber.